Takže čau lidi, rozhodl jsem se udělat takovou malou recenzi na toto úžasnou a krásnou desku od Voodoo Fingerboards. Očekával jsem, že bude takto kvalitní, je hodně dobře tvrdě lisovaná, takže to jen tak nezlomíte. Co se týče laku, opravdu krásně potištěný, prostě jezdil jsem s tím po venku, po betonu, po mramoru, ani škrábnutí prostě. Předtím jsem jezdil na Finze, bohužel, ale jsem stal taky incident, že prostě mi spadla na zem, spadl mi na to funbox. Potom se zlomila, že jo, v půlce. Ale tak tohle se vám rozhodně nemůže s touto deskou stát. Takže pokud chcete kvalitní desky, krásné designy, tak hlavně kupujte, nebo hlavně jenom kupujte od Voodoo Fingerboards, protože hodně lidí, které znám, je s touto deskou opravdu spokojených. Takže doporučuji tyto desky. Nevím, co bych vám k tomu ještě řekl. Jo, ten pop třeba. Úplně neuvěřitelný, fakt úžasný. Jsem pak koukal. Jinak to bude tak asi všechno, takže kupujte Voodoo desky. Opravdu, jsou opravdu asi nejlepší kvality. Mají na to se stát nejlepší firmou v České republice. Takže se zatím mějte, budu se snažit natočit videjka. Když tak pište mi nápady na zeď, co by vás třeba zajímalo, nebo tak. Budu se vám snažit odpovědět. Tak se zatím mějte a kupujte drogy.